dar sendiri atau tukar cinta musim ano gogo ano si masih belum bisa nonton cuma tahu sih dia pasti kelas nama sih cok ano mana kau tak Ya, ini mau pulang.
Eu fiz lá.
Mau bilang
elementáři, kdy doma znáš větší kolo. Ano, pokud uhodnete, tak v dalším videu vám to tady je řekne. Budu se ukrát s tomu megavina, kterou na vás. Tím krancerová hra. No, ani tak nová není. Nová realizace. Tady jsi hodnou. Tam jsi nechal vejce. Já to napíšu do komentu a vy posto napíšte hádanky. Pokud uhodnete, tak potom příští díle budu se dívat na jména a budu říkat, kdo to uhádí. Jestli nám všichni to nevadí, je to jenom pro vás. Tak.
Bisa
Thank you.